Via Czechia, no, řekněme cesta přes Česko, cesta Českem, trasa napříč Českou republikou, putování, cestování, pěšky, na kole, na lyžích, jak kdo chce, na koloběžce třeba, můžeš to přeběhnout, můžeš jít pomalu, můžeš jít rychle, můžeš se zastavovat, navštívit poutní místa, můžeš tábořit, můžeš se ubytovat v pěkný horský chatě, můžeš sbírat vrcholové body, tisícovky, kterých je na Via Czechia 70, jsem zjistil, docela hodně, překvapilo mě to. Můžeš fotit a můžeš jít jaro, léto, podzim, zima. To jsou možnosti, které nám dává Česká republika. Zdánlivě malé prostředí, ale vlastně, když to člověk začne objevovat, tak zjistí, že těch koutů, těch míst na té trase je obrovské množství. A samozřejmě s tím, jak jsem třeba si připravoval teoreticky, než jsem vyrážel do terénu, jak jsem načítal různé věci, tak vlastně se dostáváš do těch koutů, postupně to objevuješ ty místa a zjistíš, že vlastně ta Česká republika, to Česko nestihneš vůbec za celý život vůbec poznat. Takže z mýho pohledu to je krajina neprobádaná, krajina neznámá, by se dalo říct skutečně. Přestože protkaná neuvěřitelným množstvím turistických tras, těch máme v Česku, to je zajímavé, víc než 40 000 km pěších značených tras, dalších 40 000 km je cyklotras. A já, protože hrozně rád nejenom chodím a jezdím na kole, ale běžkuju, tak jsem vlastně přidal, vytvořil a součástí toho jsou i zimní trasy běžkařské, kterých je u nás dalších prostě stovky kilometrů. Takže opravdu člověk se na tom může vyřádit a putovat celý rok. Je to projekt, který mě trval vlastně připravit do té podoby, v které je teďko, rok zhruba. Ve výsledku vznikly dvě knížky a dva takové vandrovníky, takové zápisníky na cestu, protože knížka je poměrně těžká věc na to, když si to člověk chce vzít sebou do báglu a putovat několik týdnů třeba, tak se to pronese. Kilo a půl navíc je jako docela hodně velká váha. Tak jsem připravil ještě vlastně jako vandrovník, zápisník na zážitky a vlastně jakýho průvodce, mini průvodce po trase. Takže to byla roční práce, kdy jsem zhruba nějaké 3 měsíce, 4 měsíce vlastně se teoreticky připravoval, dával jsem si dohromady trasy, zatím v plánu, v mapách, myšlenkově, dělal jsem rešerši nejrůznějších míst, včetně třeba poutních míst, které jsem chtěl na té stezce mít. No a někdy na konci dubna nebo v dubnu vlastně jsem začal vyrážet do přírody a protože hodně fotografuju a chtěl jsem mít pěkný fotky, které se v té knížce objeví, tak jsem vyrážel vždycky, když bylo slušné počasí, dobrá předpověď, takže de facto to byly takové výpady zhruba 4, 5, 6 denní podle toho, kde zrovna byla dobrá předpověď, ale loňský rok byl takový deštivej, jo, hodně. Takže to bylo trošku složitější, ale nakonec se zadařilo. No a to mi trvalo zhruba do listopadu a pak jsem to zpracovával. Připravil jsem webové stránky a pracoval jsem vlastně na knížkách, které teď vlastně vycházejí. Ten projekt jsem měl vlastně v hlavě už dlouho, on jako uzrával, by se dalo říct. Vlastně naplno se to rozjelo na jaře roku 2020, kdy jsem tedy začal ta místa projíždět. Já jsem na spoustě těch míst byl už v minulosti samozřejmě, ale chtěl jsem vlastně si ověřit v terénu ten aktuální stav, jak to vypadá, nafotografovat, seznámit se třeba s lidma na té trase. Jo? To jsou nejrůznější hoteliéři, lidi z informačních center a tak dále. No a do toho teda vpadla ta korona, ten čínský virus, což byla souhra jako náhod. V podstatě ono by to vzniklo stejně, i kdyby ten koronavirus nebyl. Nicméně to, že vlastně ten rok 2020 vlastně cestování do zahraničí bylo značně omezené,
tak já jsem v podstatě jaksi se mohl mentálně i soustředit na to úplně jako naplno. Takže dalo by se říct, že v loňském roce, v tom roce 2020, jsem vlastně nic jiného nedělal, než se věnoval téhle věci. Via Czechia vlastně tak, jak je její aktuální stav, představuje dvě trasy, dvě hlavní trasy, které vedou napříč Českem. Jedna vede severním pohořím, ta se jmenuje Severní stezka, a druhá vede jihem, takže jako logicky jižní stezka. A obě ty trasy vlastně mají dva krajní body, a to je nejzápadnější a nejvýchodnější bod České republiky. Každá z těch tras měří přes 1000 km. Severní stezka je popsána a dá se jít od západu na východ. Samozřejmě se dá jít i opačným směrem. A když to vlastně všechno člověk dokončí, tak se může podívat na mapu a může si říct, tak teď jsem vlastně obešel Česko a mám v nohách přes 2000 km a může to teda obejít pěšky, může to obejít na kole a částečně teda vlastně to obět na běžkách nebo na sněžnicích v zimě. Ty obě stezky mají svoje varianty. Ta hlavní varianta, řekněme, popsaná v knížce, nejdůkladněji je pěší varianta. Já si myslím pořád, že chůze je nejzákladnější vlastně varianta pohybu v přírodě, je to nejpřirozenější pohyb, a protože jsem tělocvikář, tak vím, že pro spoustu lidí vlastně ta chůze už třeba ve vyšším věku je jako ideální vlastně pohyb, jako i co se týče fitness a nějakého udržování kondice, takže pěší trasy jsou ty základní, kde severní stezka měří 1058 km a jižní 1052 km. A ty stezky jsem rozdělil na úseky, na etapy, tak aby vlastně člověk mohl vlastně přeskočit takovou tu plánovací část, kterou jsem udělal za něj, a věděl, že zhruba každých 20-25 km se může zastavit a může se vyspat pod střechou, takže vlastně severní stezka má 47 etap. De facto se to dá zvládnout za 47 dní, pokud půjdeš po té trase a podle toho plánu, který jsem vytvořil. A jižní je o něco, řekl bych, kratší. Ona je totiž lehčí fyzicky, není tam tolik hor. Jsou tam úseky, které vedou přes jihomoravské nížiny, takže tam to trošičku, by se dalo říct, rychleji odsýpá, a ta jižní stezka má teda těch etap 44. Ty cyklistické varianty se přibližují pěším. Já jsem chtěl, aby vlastně pro cyklisty to bylo zábavné, zároveň příjemné a relativně pohodové putování, takže cyklistické trasy nevedou po těch takových těch těžkých hřebenových pěšinách, kde sice můžeme v Českých horách tu a tam vidět nějaké bikery, cyklisty, ale myslím si, že to není úplně dobrý se s tím kolem hnát do těch úplně uzonkých, technických, náročných pěšinek. Jo. Proto je vytvořena samostatně cyklistická varianta, všechno to je vlastně zpracované na webu viacekia.cz, na mapách, které jsou online, dají se stáhnout GPX soubory, takže každý si to může nahrát do mobilu a vlastně podle toho se pohybovat. Taková myšlenka ještě vlastně stezek je ta, že já tady sice jako dávám k dispozici ty trasy, které myslím si, že jsou relativně ideální, člověk na nich nemine žádný zajímavý bod, ale zároveň jako není nutné se jich jako úplně za každou cenu držet, takže třeba ve své knize popisu zajímavá místa, i která jsou třeba kilometr, dva stranou a stojí za to třeba zvážit, vydat se za nima, nevydám se, mám čas, mám chuť, každý je trošku jiný. Jo? Někdo vyhledává duchovní místa, chce vidět poutní místa, někdo má rád výhledy, vrcholky, někdo zase prostě miluje kytičky, rezervace, nejrůznější prostě přírodní zajímavosti. Takže dá se to samozřejmě, každý už si to může jako odladit, tu samotnou pouť podle sebe. Ten základ, ta kostra je daná, ta je v podstatě, to je ta nabídka vlastně celého projektu Via Czechia,
No a jak s tím každý naloží, to už jako záleží na něm, jo? Protože oni vlastně zase jsou naplánovány s tím, že procházejí takovými uzlovými body, kam se dobře dostaneš vlakem nebo autobusem, takže tam se dá putování přerušit, vrátit se domů, vyprat si věci, stáhnout fotky, povyprávět, odpočinout si a pak zase může člověk vyrazit zase na další část. Trasy Via Czechia vedou ze 100%, by se dalo říct, po značených turistických cestách. Naprostá většina jsou pěší turistické značky Klubu českých turistů, ale přesto v některých pohraničních oblastech vlastně nám tam chybí ty značky. Takže tam jsem v podstatě využíval buď to značených cyklotras nebo naučné stezky, případně jsou částečně vedeny po cestách, kde prostě ta značka není, to je ovšem naprosté minimum. A potom vlastně v té knížce nebo v těch knížkách, které o tom projektu vyšly a vyjdou, tak vlastně v každé kapitole je varianta, je možnost. To znamená, já říkám třeba z bodu A do bodu B je nejlepší cesta tahleta, podle mě, uvidíš tam toho nejvíc, ale kus tam třeba nevede značka. Pokud se chceš držet značky, tak tady je varianta druhá, nebo je varianta třeba přechod Jizerských hor, kde je spousta možností, tak je základní varianta, řekněme, v rámci nějaké náročnosti a délky, která odpovídá průměrnému člověku, průměrnému turistovi, ale jsi-li zdatnější a chceš si ještě vyběhnout tady na ten kopec, stojí to určitě za to, tak ale počítej s tím, že to je zacházka 5 kilometrů, takže zhruba takhle to je koncipováno. Když to člověk absolvuje, velmi zajímavý pocit v okamžiku, kdy vlastně dokončíš ten okruh. Přejdeš od západu na východ celý Česko, tak najednou vlastně já to tak mám, že já tu cestu vlastně mentálně vidím. Já si ji pamatuju, de facto si pamatuju každý kousek pěšiny a najednou vlastně si můžeš v duchu prosvištět tu cestu Českem. A je to velmi zajímavé, protože vlastně se ti to propojí, jakoby se ti ta země zmenší. To možná člověk zná, když cestuje do naprosto neznámé země, tak vám připadá ta země tajuplná, plná nejrůznějších temných míst. Říkáš si, to já nedokážu poznat, ale v okamžiku, kdy to poznáš, tak najednou si říkáš, aha, no tak to je super, to vlastně zase, to je pěkně jako kompaktní a relativně vlastně všechno pospolu. Takže mně se to jako, to Česko se mi zmenšilo a třeba další takový zajímavý zážitek, který z toho mám, že jsem zjistil, že vlastně ta naše země je poměrně hodně pestrá z nejrůznějších aspektů, nejenom jako přírodních, ale i třeba co se týká národopisu, nářečí, jak lidi reagují, jak se chovají, jak vlastně taková ta interakce mezi tebou jako poutníkem a tím místním člověkem, takže když se přibližuješ k té Moravě, tak jak si roste taková ta otevřenost těch lidí, jsem měl ten pocit. Proměňuje se krajina třeba i co se týká poutních míst, různých církevních symbolů, křížků u cesty a tak dále. To jsem taky zaznamenal, tak třeba v západních Čechách je obrovské množství smírčích křížů. Asi tam bylo hodně vlastně zločinců, by se dalo říct. Ale jak se postupuje zase na ten východ, tak se objevuje obrovské množství najednou božích muk, křížků u cesty. Nejvíc jsem jich třeba viděl v Javorníkách, tam v podstatě každou chvilku člověk vidí nějaký křížek. To je další zajímavost. A třeba já mám docela rád na cestě pivo, dám si prostě pivo, doplníš tekutiny, tak jsem i sledoval, jak se proměňují ty piva. Jo? Jak vlastně dneska v Česku je obrovské množství místních značek, místních pivovarů a ty vlastně degustuješ. Jo? Jak zase postupně se ti odkryvají ty značky a někde prostě převažuje jedna a pak se najednou objeví hospoda, kde mají 5 místních pivovarů a ty vlastně se ptáš, odkud jsou ty piva, na mapě se koukáš, kde to. A my jsme připravili vlastně vandrovník, který je zápisníkem a zároveň by se dalo říct takovým
nosičem zážitků a nosičem může se stát nosičem razítek nebo nálepek nebo kreseb nebo fotek, který vlastně pak člověku zůstanou vlastně na doplnění těch vzpomínek. Jo. Takže myslím si, že to je jako zajímavý určitě tyhle ty věci sbírat, nejenom zážitkově, ale vlastně si třeba i lepit nějaké věci nebo dávat razítka, že ti to pak zůstane trvalé. Já jsem chtěl, aby ta stezka, nebo ty stezky Via Czechia, aby sloužily každému podle jeho chuti a vlastně, dalo by se říct, zájmu těch lidí. Čili není to vlastně vymyšlené jako nějaká závodní trať, by se dalo říct. Každý může jít vlastně svým tempem, to je logický. Já jsem zároveň vlastně na těch trasách chtěl mít poutní místa. Jo. To u nás, řekl bych, zatím není úplně takové téma, které by bylo úplně v popředí. Turistika pro většinu lidí znamená pohyb v přírodě, focení, řekněme, poznávání památek, ale vlastně poutní místa u nás jsou, jich hodně. Samotného mě to překvapilo a jsou to místa, která prostě pro spoustu lidí se mohou stát cílem putování. Máme nádherný kláštery, třeba zmíním poutní místo Hejnice v Jizerských horách, Hora Matky Boží v Králíkách, jo. Dobrá voda třeba v Novohradských horách. To jsou monumentální, nádherné lokality. Ale pak je spousta malých studánek, skalních různých výklenků, zázračných pramenů a tak dále, kde člověk může jako trošičku jako vydechnout, jako zastavit se, jo, zpomalit a tak. A myslím si, že o tom to je, to cestování, jo. Že máš i čas na to se zastavit vlastně a nehoníš se jenom za kilometry, ale vlastně pozoruješ to okolí a mluvíš s lidma a tak dále. Via Czechia, tak jak momentálně je, ty dvě hlavní trasy, severní stezka a jižní stezka, bych řekl, že tvoří základní kostru toho projektu. Nicméně, mám ještě v plánu připravit dvě další cesty. Jedna z nich bude od jihu na sever, protože vlastně krajní body České republiky, takové ty póly, východní, západní, severní a jižní, bych chtěl propojit vlastně a k tomu chybí tato stezka vlastně jih-sever, protože severní stezka neprochází tím nejsevernějším bodem. On je hodně daleko, poměrně od základní trasy, jsou to dva dny cesty, což už je jako opravdu hodně. A zároveň jsem dostal zpětnou vazbu od některých lidí, že 1000 kilometrů je opravdu velká porce, i když já si to nemyslím. Já si myslím, že se to zdá jenom, že to je hodně daleko. Jo. Ale že by vlastně ocenili trošku kratší a zároveň vlastně ta stezka sever-jih, kterou jsem zatím pracovně nazval stezku středozemím, zároveň vlastně bude procházet zajímavými městy. Oni totiž, severní stezka, jižní stezka jde hodně po přírodě, hodně vlastně hřebenovkama, národníma parkama, chráněnýma krajinama, oblastma a tak dále. Ale spousta lidí má vlastně rádo a chtějí vidět i města, chtějí vidět prostě takovou tu krajinu, tu obyčejnou krajinu a zároveň vlastně tam chybí Praha jako hlavní město. Takže ta stezka sever-jih bude propojovat všechny tyhle ty body. Jo? Ona půjde z nejjižnějšího bodu přes Český Krumlov, řekněme Písek, Prahu na sever až k nejsevernějšímu bodu. A potom mám ještě v plánu čtvrtou stezku. A ono to vlastně trošičku jako zapadá i do sebe, jak jsou třeba čtyři barvy na turistických značkách, tak vlastně mám připravené ty čtyři stezky. A to bude stezka Slezském, protože jsem dostal poměrně hodně zpětné vazby zejména od obyvatel teda Slezska, že mají pocit, že jsem tu jejich oblast trošičku jako odbil, jo, by se dalo říct. Ona totiž severní stezka, ta myšlenka stezek Via Czechia je jít co nejvíc přírodou a u severní stezky je to evidentní. Tam prostě sleduju a vedu vlastně to po hřebenech hor. A tam prostě v Hrubém Jeseníku se hřeben stáčí trošičku k jihu a pak vlastně následuje Nízký Jeseník.
Takže severní stezka vede v této oblasti po, řekněme, okraji Slezska. Zasahuje do něj, ale vede po okrajové části. No a já vím velmi dobře, že vlastně Slezsko a pohraničí, Osoblažsko třeba, nebo severní oblast Rychlebských hor, to jsou úžasné místa, řekl bych, nám hodně neznámá. Jo? Jako, to znají lokální patrioti, by se dalo říct, ale člověk třeba ze středních Čech, jako jsem já, typický, mockrát tady v těch místech nebyl a je to pro něj vlastně skutečně neznámá země. Jo? Já jsem o tom přesvědčený, takže myslím si, že ta Slezská stezka, že trošku jako zapadne do toho konceptu a tím vlastně si myslím, že to bude komplet. No a teď vlastně já tady povídám o tom putování a možná si říkáte, to je moc hezký, ale kdy já vyrazím do té přírody, kdy mám jít v létě, na jaře, na podzim nebo v zimě, mám si vzít kolo nebo jít pěšky. Takže to je otázka samozřejmě, která je logická. Já bych řekl, jako, že člověk může vyrazit kdykoliv, že my jsme trošičku svázaný takovým jako stereotypem, samozřejmě vyplývá to i ze spousty dalších praktických záležitostí, jsou třeba prázdniny, kdy děti nechodí do školy a krajina je plná lidí. Já jsem si všiml loni, když jsem ty stezky procházel, že se to obrovsky mění, jak se mění roční období, tak prostě na jaře v té krajině je méně lidí samozřejmě, než je tomu o prázdninách. Ve všední dny je taky mnohem méně lidí v přírodě než o víkendech. Takže já určitě doporučuji, kdo má čas a možnost vyrazit mimo hlavní sezónu. Jinak samozřejmě i v tu hlavní sezónu je ta krajina nádherná, léto samozřejmě příjemné a úplně pro mě jako vnitřně velmi jako nejzajímavější by se dalo říct období je zima. Já mám hrozně rád jako putování v zimě, kdy řekl bych, takový to drsnější klima té krajině přidává ještě takový ten punt z toho dobrodružství. Jo. Že tam, kde prostě se v létě po horách chodí v tričku a v trenýrkách, tak v zimě je to takový téměř polární výprava, by se dalo říct. A zážitky samozřejmě potom člověk, který si přináší, jsou daleko trvalejší, daleko výraznější. Takže řekl bych, že vyrazit bych doporučoval kdykoliv podle chuti, neomezovat se na nějaké víkendy, letní období a tak dále. A prostě vyražte, kupte si boty nebo kolo nebo běžky, sežeňte si nějaké oblečení, zarezervujte si třeba spaní nebo si připravte nějaký bivak a vyražte kdykoliv. Fajn život, fajn Zlín.